Dobrý den, vážení diváci, právě vylézáme z řeky a vy se jistě ptáte, kde se právě nacházíme. Nacházíme se kousek od Semelského náměstí, kde jsme v tomto malém lesíku našli i toto nelegální tábořiště. Ano, může se vám to zdát usměvné, ale k této židli může časem přibýt i stůl. Na stůl patří neodmyslitelně příbor a příborem se jí jídlo, které, dámy a pánové, se připravuje na ohni. Tím chci říct, prosím, nebuďte k těmto místům lhostejní a informujte nás. Můžete zachránit někomu život, možná i celé náměstí.